My name is Azik, I'm Manish Chesky. A ne, můžu forum za tuhle cenu. A on může mít třeba flash draw třeba. Jako s flash drawem asi nedá. Co já porážím? Za tuhle cenu, sakra? Má poker trojek? Za tuhle cenu to musím dát, podle mě. Ale podle musím dát, porážím, jo, on může mít flash, co? Ježišmarja, může mít flash, co mě poráží, může mít King Queenu? Já to jenom callnu, protože on může mít King Queenu, může mít i dvě trojky, ale flash má podle mě častěji. A podle mě 200 láru. Wuhuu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 
Flash měl častěji, ale já jsem to nerýraznul kvůli tomu, že King Queena i nějaký prostě Ace, King Queena i pár trojek se nedali vyloučit. A on celkem v pohodě na riveru velubetnul. On otevřel tady odsud, takže King Queen suited je možná, pár trojek je taky možné. Flopl se tohle, on cbetuje podezřele málo. S flash drawem, to jsem tak slušel, že může mít flash draw. A jak on otvíral? To je zajímavý, no. Jako King Queenu, podle mě ani King Queenu, ani ty King Queenu by mohl tady ještě vsadit. Ale set trojek, podle mě spíš ne, a jestli to tak víc. On přišla trojka, tady nějak do... Tady blocker betuje, abychom mi nevsadili dost. A na riveru se to se to dvakrát spárovaný a on do toho potuje. Neboli on spoléhá na to, že nikdo z nás nemá queenu, protože krále evidentně nemáme. Teoreticky jsem někdo mohl mít ace trojku nějak suitovanou, ale asi spíš ne. No. Jo, díky. Takže, za prvé, nejdřív si napíšu analýzu. Potom sníme tady tyhle čtyři feferonky. Musíme dvě tyhle. Pak uspát. Když máte tak super graf. Jo, schválně se podívejte na... Co bylo včerejšek tohle. Nebejt z tohohle toho. Tak je tohleto parádně rostoucí graf. Jako tohleto byla škoda, to se mi jí spát. Ale je to parádně rostoucí graf. Měl bych, za dva dny jsem měl vyhrát $40. Když se podíváme od začátku. Znamená tohle. Tak bych měl být plus 140, jsem říkal, plus 110. Paráda. Aha. Jsou celkem reální peníze, už jsou nějaký 3000. Mec taky. To nejnovější je tohle. Takže za prvé si napíšu tohle k němu. Cože to měl Ace 3 nebo co? Ace 6 suited. Když má Ace 6 suited. Middle position. A to je spíš early position, co tak? Já si chvíli napíšu early middle position. Open 2x call call. Flop. 3 king queen má flush draw. Si napíšu, že nad flush draw. Nad flush draw tenhle, teda check nejdřív. Check tenhle. Seabed 1/3, call call. Na turnu trojka. Check tenhle, min bet. Čekat ten poslední hráč, ten byl fakt mimo pozici? Jo, tenhle min bet, call, call. River přišla queena, takže nad flash, ale dva páry na stole. Tenhle 100%. To je celkem v pohodě, protože kdyby vsadil míň, tak ho někdo mohl raisenout. A on by to měl těžký, že? Zatímco když vsadí takhle,
tak to hrozně polarizuje. A je jediný, co ho mohlo rejznout, mohla být ta Queena. Ale prostě i King Queena, prostě představte si, že má King Queen suited. Úplně reálný, King Queen v srdci, no King Queen se nemůže jít. King Queen suited úplně v pohodě, flopne tohle a je to. Kdyby měl pár trojek, tak je v pohodě. Možná bych čekal, no, s tím pokrem, tady klidně mohl minbetnout. Já si myslím, že jsem to zahrál v pořádku, že jsem to nerejznul. Tak.